bych vás přivítala na dnešním koncertě, který navazuje na celostátní soutěž pro klavírní dua Dvořákův rybník. Tato soutěž proběhla loni v květnu a letos je na řadě koncert, jehož repertoár se již tradičně skládá ze skladeb Antonína Dvořáka a českých skladatelů. Jako první se představí dva klavíry. Vlastimil Lejsek neodmyslitelně patří k Dvořákovu rybníku. Spolu se svojí manželkou Věrou stáli se svými zkušenostmi a radami u zrodu této soutěže. Pan Lejsek si tak oblíbil zdejší kraj, že složil pro dva klavíry a čtyři ruce svitu pro rybníky. V podání Alžběty Kráplové a Lucie Stejskalové si nyní vyslechneme část z rybníku na Hleštině. Děvčata si pak ještě pro dnešní večer připravila skladbu Les Jany Labašové. Thank you.
konzervatoře studoval v New Yorku u Bohuslava Martinů. Po návratu domů se věnoval skladbě a koncertní činnosti jako svobodnému povolání. Po roce 68 emigroval do Dánska a Itálie, kde se věnoval pedagogické činnosti, skládat pro klavír, dechové i smyčcové nástroje. Miloval latinu a proto ve vokálních skladbách zhudebňoval veskrze latinské texty. Dnes z jeho početného díla uslyšíme pastorále z cyklu Dětské hry. Za klavír usedne Michaela Špalka. Přichází zaspívat Natálie Sedláková. Yeah.
Všimli jste si jeho podobizny v naší aule? Určitě ano, nejde přehlédnout. Už je tam další dobu a já vždycky, když přijdu do školy, do práce, zarazím se ve dveřích a řeknu: dobrý den, pane Dvořáku. Byl to opravdu velký skladatel a to byl v kompozici samouk. Ve hře na housle a klavír měl vždy učitele, ale skládal jen podle svých vzorů Schuberta, Lista, Smetany. Byl tak sebekritický, že spoustu svých prvotin odkládal nebo dokonce ničil. Přesto v ním však zvítězil skladatelský duch a v roce 1871 se zcela vzdal stálého místa člena operního orchestru a začal pouze komponovat. Z jeho tvorby si dnes vyslechneme dvě skladby. Teď to bude Dědeček tancuje s babičkou v podání Kláry Volné. Číslo 15.
Po krátkém působení v cizině se natrvalo usadil v Praze, kde se po celý život věnoval komponování a hlavně sbormistrovské činnosti. Složil klavírní, komorní i orchestrální skladby a také ve své době velmi oblíbené skřivánčí písně. Právě z tohoto sborníku si dnes vyslechneme Žežulku v podání Lucie Stejskalové. Thank you.
Davidovi bych však ještě přidala zajímavou informaci, a to, že patřil prvním českým autorům baletu a operety. Jeho opery se hrály dokonce na půdě Národního divadla. Bohužel podle tehdejších kritiků chyběla Bendlově hudbě originalita, protože často jen kopíroval své současníky Smetanu, Dvořáka a Tybicha. Proto jako skladatel upadl zapomněl. My si jej ale ještě jednou připomeneme. Píseň Macíček přichází zaspívat Michaela Šromotová. Třinecké umělecké školy skladbu Amoroso. Přichází Karolína Kostková. Thank you.
účinkujícím za krásný zážitek. Dovolte mi také poděkovat paní učitelce Daně Cajnerové a Zuzaně Tlolkové za klavírní doprovody. Doufám, že se vám dnešní koncert líbil a navodil vám příjemnou atmosféru pro dnešní večer a následující prodloužený víkend. Mějte se moc hezky a nashledanou.